Co? No tak do ní něco řekni, pak se na to podíváš. Řekni něco třeba mámě vzkaz. Máme vzkaz. No řekni vzkaz třeba tvojí mamince. A já jí to pak pošlu. Hello. Nein, das ist von meinem Bruder. Máma. Tak jí řekni, ahoj mami, posílám ti pusinku. Ahoj mami, tak posílám ti pusinku. A tátovi taky? Ne. Ne, tátovi neposíláš? A co kdybys mu poslala šťouchanec? Šťouchanec. Šťouchanec jo, tátovi jo. A ještě třeba starší babičce něco pošleš, babičce Danušce? Chci řek, pusinku? Takhle. Tak jo. Tak je to zaznamenáno.